Chceš někam svést? Ne, díky. Čekám tady na matku. Ty jsi Costa? Jak mám říkat tobě? Georgi, to stačí. Je to tak lepší. Nemůžu riskovat přes celnici. Tohle stačí? Stačí. Dobrý nápad. My nejsme amatéři. Ale jste. Proto jste mě pozvali. Je to daleko? Asi hodinu. Ale touhle rychlostí míň. Ty blázne, konečnost ten pas potřebuje! Amatére! Televize Nova uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Zabiják. Tebe nezajímá zabiják policie? Zabiják s dlouhou rukou. Mě to nezajímá. Zajímá mě to. Ještě nedávno si to mohl být ty. Někdo zabil Poldu, policajty nenávidějí všichni. Jen se ptám proč. Proč tu vraždu vyšetřujeme? Proč my? Nezajímá nás ten policajt, ale to auto. To auto našli opuštěné asi před hodinou. Krvavé skvrny. Spojili jsme si to s tou vraždou, protože ten mrtvý měl vzácnou krevní skupinu. Naštěstí. Naštěstí? To je epitaf. Co ten jejich vůz? Před 3 dny ho ukradli v Aténách anglické turistce. Prolezli jsme to skrz naskrz spousta otisků. A čistých. Měli rukavice. Ve své práci se vyznají, určitě. Pojďte. Tady. A tady. Tady. Tak to provezli. Provezli co? Proto jste tady, udělali jsme nákres. No, je to jenom odhad, ale co tenhle držák a hned vedle další, jako by to drželo něco dlouhého. A tady je to trochu uší. Dali jsme to dohromady a tohle z toho vyšlo. Puška. Je to domněnka. Propašovali pušku? Proč? Seženou ji přece snadno i tady. Protože tohle není obyčejná puška, koukni na délku hlavně. A na tu pažbu. Je udělaná pro konkrétního muže. Pro ostřelovače. Jestli jo, tak to vidím poprvé. Odpalovač raket? Možná. Ať je to cokoliv, je to velmi speciální. Paráda. Je to jen nástroj. Ne, je to něco víc, je to nádhera. Veliká. Nedotýkejte se jí. Nikdo. Dal by si kafe. Jo, zařídím. Mám ho rád sladký. Moc sladký. Nejste řekyně. Tak co tu děláte? Věřím ve vaši věc a cíl. Nezajímá mě. Dělám to pro prachy. Jen pro prachy. Ale vy z té revoluce taky něco máte, ne? Ten nápad vás vzrušuje a on taky. Já mu nepatřím. Ne? Takže patříte všem? Záleží vám na tom? Mně záleží jen na mý práci. Pokud ji neudělám, tak se nechci rozptylovat. Budu tu. Já vím. Kafe bude hned.
Chceš si projít ten plánek? Později. Nejdřív si musím zkontrolovat pušku. Zaměřit ji. Vím o správném místě. Hildo, až se vrátí Tommy, tak ho pošli pro nějaký jídlo. Muži jako tenhle potřebují péč. To stačí. Jdi se na to podívat. Georgi, hej! Rychle! Rychle! Sakra! Vypadneme pryč. Tři 822, hlaste se ústředí. Máme pro vás další zprávy. Neuklouznout, tak jsem mrtvej. Co jste tady vlastně dělal? Šel jsem na vzduch. To jo. A taky si trochu zalovit, že jo? Ale já na nikoho nestřílel. Sestřelil mi klobouk. Jak vypadali ti chlapi? Byli dva. Upaloval jsem pryč. A měli tady Range Rover. Výlej. A měl terénní pneumatiky. Dobře, děkujem. No, víme jistě, že je to puška. Velmi přesná puška. Asi tam, co? Jo. Ale na co stříleli? Správný směr, špatné místo. To místo, kam koukáte, je od nás asi 3 kilometry. Možná víc. Já vím. Jaký je účinný dostřel automatické pušky Body? No, asi 1,5 kilometru. Správně. Tak proč tak riskovali? Doyle, tam za těmi stromy. Tam je pole. A na poli? A... no něco jako strašák, pane. Atény. Co? To auto ukradli v Aténách. A to je řecká cigareta. Co víš o Řecku, Body? Jen tam tancují a policajti si tam holejí hlavy. Je to uzavřená komunita. Jo, něco jako ghetto. Nesmí se. V ghettu se můžeš spolehnout na vlastní lidi. Takže spolu jedeme do geta, jo? Mám dobrý řecký kámoše. Ty taky? Zvláštní samý ženský. Kam půjdem? Za jedním, co není moc kámoš. Ahoj, Tarkosi. Jsem čistý. Čistý. Konečně ses vykoupal, jo? Nic na mě nemáte. Ty. Tady máš špatnou musaku. Ha, tak to je jen for? Jo. Fajn.
Tak se budeme bavit. Hned přinesu láhev úza. Držíš si tu pár pěkných holek, ale když některá nechce poslouchat, tak už potom není vůbec pěkná. Ona lže. Uklouzla a spadla. Je mi to fuk, Tarkosi. Jo. Jo. To je věc policie, víš? O to se postaraj oni, vždycky to říkám. Já taky. Jo. Tarkosi. My se už známe dlouho, co? Jsi můj oblíbený Řek, je to fajn chlap. Je hlavou řecké komunity. Byl za kmotra spoustě dětí, co? Za kmotra? Možná. A všichni sem chodí jen tak posedět, ale taky se svýma starostma. A neexistuje levárna, o který bys něco nevěděl. Co puška? Zabiják? O tom já nic nevím. To mi věřte. Jo, já ti věřím. Co to děláte? Starý řecký zvyk. Jsem tu s ním. Ne! To je z Rodosu! Z Rodosu? Pozor, je z Rodosu. Jo, z Rodosu. No, dobře. Tomi Karišnos. Žije se svou matkou. Minulý týden se odstěhoval do prázdného bytu. Je v nějaký partě. Sype sůl do ran, dělá politiku. Něco chystá, ale nevím co. Něco chystá? To je všechno, co vím. A jeho kamarádi pořád někde lítají. Scháněj prachy. Do zabijáka? Nevím, možná. Kde ho najdem? Vedle v ulici, číslo 40, prosím. Jsou blázni do politiky, ne jako já. Mě politika nezajímá. To by měla. Slovo demokracie je přece z řečtiny, ne? Zdá se, že s tebou nechtěl tancovat. Myslím, že jsi ho urazil. Měl bys mě vidět z rána. Vážně, Ray, byl jsi fakt dobrý, víš? Chladný, dominující. Dobrý trik. To nebyl trik, jen jsem byl urážlivý. Pole do střelu je úzký. Moc úzký. Ale z téhle výšky to bude možné. Je to dobrá práce. Vždycky se ohlašuj. Vždycky. Pardon. Přinesl jsem dolmadesa, humry a... Amatéři, je vám to vidět na očích, co jste zač. Je hrdý, že je Řek. Jistě hrdej. A až skončím s touhle prací a oni začnou čmuchat, tak stačí, když jim řekne, že jen miluje svou zem, co? To máte pravdu. Musíme být nenápadní, všichni. Jste nemožný. No tohle. Odnes pryč, rozlom a zakopej. Hej! Kde bydlí Tomi Karišnos? Georgi! Tak pojďte s námi. Pojď! Jdem! Dobrý. Máš ještě jednu ránu. Budu tě kryt. Ray, živýho.
Už jsi skončil. Jeď! Kam teď? Vyjeď z města někam, kde nikdo není. Co když to mi promluví? To je jistě. A popíše vás. Ano, ale nějakou dobu mě budou ještě hledat v archivu. Musíme tuhle výhodu využít. Tak co teď? Puška. Musím vyzkoušet pušku. Délka hlavně určuje dosah zbraně a k tomu zase potřebuje odpovídající výšku. Bude mít tak 1,80 m. Ostřelovači obvykle lezou do výšek, takže bude fit a váha bude odpovídat výšce. Tak 85 kg. Podle pažby by mohl být levák, ale to jsou jenom dohady. Třeba bude malý, tlustý pravák a jako orangután. Víme jenom to, že ta puška je šitá na míru. A to znamená, že ten, kdo ji chce použít, tak se v ní vyzná. Teď jděte do terénu, hledejte všude tu pušku. Chci vědět o všem, co by mohlo mít s tou puškou souvislost. Jasné? Pardon. Nazdar. Ahoj. Měj se. Dárek pro vás. Zabila policajta. A málem zabila i Doyla a Bodyho. Všude jsou tvoje otisky. Vrazi Poldu nejsou ve vězení oblíbení. Takový tam trpí. To po 20-25 letech zjistíš sám. Žádné odvolání, protože soudci taky nemají rádi tyhle vrahy. Já nikoho nezabil. Přesvědčíš mě, když řekneš, kdo zabíjel. Víš, kolik mu je? 23. Nejvíc 25. Takže až vyjde ven z vězení, bude mu 50. Těch ztracených let. A těch holek. Nejlepší roky. Já nikoho nezabil. Ale tohle ano. A jsou na tom tvé otisky. Víš, já mám rád pořádek, mám rád to razítko případ uzavřen a taky vím, že si nikoho nezabil. Co? Ale když si to chceš za někoho odsedět, mě to nevadí. Ať je to kdokoliv, musí to být vážně přítel. To by musel být brácha. Nevím, kde teď je. Jděte do toho bytu. Tak Tommy... Jsi Tommy? Nic. Patrně. To nic. Ten otisk je můj. Co to je? Jdeme. Hej. Něco je tu vyrytý. Vidíš? Tady. T? Jo. R je... Trajektorie. Možná. Nebo tranzistorák. Jo. Nějaký schéma. Mrkneme na to. Takže si říkáš Georgi? Je to tak, Tommy? Georgi. A další jméno. Ale popsat ho dokážeš. Jeho fotku v archivu najdeš. Pro mě. Ano, ty to dokážeš. Koho má zabít Tommy? Já nevím. To by mi nikdy neřekli. Ano, mysleli, že nejsi pro tu akci důležitý. Ale riziko za ně klidně nést můžeš a scháníš peníze. Kolik? 5 000? Ne, 10. 30. Co? 30 000. Nedokáže se. Na smlouvu. Stačí 10 000, to bude speciální cíl. A na velkou vzdálenost, podívejte. Střelná dráha z velké výšky. Z hodně velký. Tohle je asi 10patrový dům. Nebo kostelní věž. A tohle by mohl být cíl. Nějaká okružní cesta? Nebo hrad. Nebo plot do kruhu. Cokoliv. Přišla fotka podle Karišnosova popisu z mezinárodního.
Theodor Stavros. Předky jsou indiáni, Řeci, Irové. Irský Řek. Třeba jeho babička cestovala. Účastnil se války v Bejrútu, byl v Angole, pokaždé tam vedl výcvik. Výborný střelec. Co jsem řekla? Řekla jste, co jste měla. Rozešlete jeho fotku všem policejním stanicím. Výborný střelec. Ale bez tréninku ne. Puška tohohle typu se musí zaměřit. Nastavit hledí. Strašák. Přesně. Neměli šanci prohlídnout zásahy. Musí střílet znovu. George. Moment. Takovou šanci už mít nebude. Co to je? Teď přesně. Já vím. A kam teď? Najdeme byt. Máme ještě 3 dny. Budeme si muset vzít rukojmí a... Nemáme jinou možnost. Body, pojď sem. Poznáváš tohle? Náboj dum. V téhle kulce je rtuť. Kašlou na ženevskou dohodu. Do tohohle klubu zabijáci moc nechodí. Z velké dálky, jak říkám. Patrně z horizontu, snad odtamtud. Kdo byl ten mrtvý? Nikdo. Nikdo je vždy někdo. Chci říct, že s případem nemá nic společného. Byl bezvýznamný pojišťovák. Doufejme, že měl dobrou pojistku v zájmu jeho ženy a dětí. Měl totiž ženu a děti, jestli to nevíš. Je to chlap, co používá lidi pro cvičnou střelbu. Tak který? Georgi, budeme je muset držet 3 dny. Mají Tommyho. Zítra budu mít fotku ve všech novinách. Tak který? Tam, 128. Jen seď. Franku! Perry, pojď ke mně. Ticho! No tak, když budete všichni dělat, co vám řeknu, nic se vám nestane, jasný? Díky bohu za tyhle moderní vymoženosti. Parlament můžeme vyškrtnout, v cestě je příliš mnoho budov. Takže už nám zbývá jenom dalších 50 000 cílů. Ale vypadají jinak. Může to být cokoliv, kdekoliv. Nechce střílet v noci? Ne. S infračerveným zaměřovačem. Kdyby chtěl střílet v noci, tak by se v noci jí zastřeloval, je dobrý. No, bojím se, že je až moc dobrý. A je tam venku někde. Mohu dál? Nebo bych vás rozrušila? Já vím. Nikdy před dokončením práce. Ne, nikdy. Mohlo by vám to vychýlit mužku. Nemám pravdu?
Vždycky chci splnit svůj úkol dokonale. A jste vždycky dokonalý? Ano. Musel jste někdy udělat chybu? Ano, jednou. Byla hezčí než já? A přitažlivější? Byl to chlapec. Bylo dlouhé, horké léto. Kdo je to? Já nevím. Kdo? Asi. Bude to patrně Muriel, naše sousedka. Často jsem zaskočila. Má pravdu. Fajn. Ty, pojď sem. Hildo, postarej se o kluka. Nechte ho, prosím, nechte ho. Rychle se jí zbavíte, jasný? No tak, co jí řeknete? Billy mu není Billy dobře. mu není dobře, není to nic vážného. Nic vážného. Ale do školy nepůjde. Do školy nepůjde, jasný? ano. Jdem. Mámi! Muriel, Heleno, víš, Billy mu není dobře. Není to nic vážného. To přejde. Ale do školy nepůjde. Dneska bude ležet. Ano, dobře. Tak dobře, podívej, už musím jít, zrovna něco dělám v kuchyni, tak se zastav někdy jindy, ano? Dobře, tak ahoj. V pořádku. V pořádku? Nic jsme nejedli, Georgi, mám hlad. No tak. V lednici je jenom mlíko a jedna pitomá zmrazená pizza. To nám nevystačí. Ne, do soboty. Do soboty. Ticho. Hildo, zítra půjdeš nakoupit. Tady, slečno. Něco vám upadlo. Počkejte. Tady. Hej, pozor. Zavolejte lékaře. Klaním se počítači. Všichni důležití Řekové v Anglii. A teď počítač pracuje na přátelích Řeků, na nepřátelích Řeků, na soupeřích Řeků, na národnostech důležitých pro řecké zájmy. To stačí, Betty. Halo, ano, Cowley. Dobře, pošlu tam Doyla a Bodyho. Nebyli bychom obtěžovali, kdyby neměla v tašce tohle. Řecký cigarety. Ten policajt řekl, že měla strach. Když ji zavolal, běžela přímo pod taxi. Kdy bude moct mluvit? Vím jenom tolik, co vy. Fraktura lebky. Bude hezky dlouho v bezvědomí. Kde to bylo? V High Street. Před obchoďákem. Tak co myslíš? Neměla u sebe klíče od auta. To znamená, že tam musela dojít pěšky. Jo. Nepřišla zdaleka. Sendviče, ovoce a pórek. Tohle nakoupila. Tohle člověk kupuje. Když je někde zalezlej. Jo. Jo. Tak se podíváme na jeden z nich. Kolik? Čeho? Sendvičů. Dost na pár dní. Jestli tu jsou schovaný, tak potřebují přesně tohle. Odhadni 3 kilometry. Řekl bych, že je to tak tamhle u ty kostelní věže. Je asi tam. A tak jakýkoliv z těchto domů může být terčem. Je to jako hledat jehlu v kupce sena.
Jo, nic tu nevypadá jako ten nákres. Musíme to projít. Tuhle část taky. Měla tady už dávno být. Tak budeme hladovět. Něco se stalo. Chytli ji. Nebo spanikařila a utekla. Jestli ji sebrali, tak ví, kde jsme. Kdyby ji sebrali, tak by mluvila. A když mluvila, tak proč tu nejsou, ha? Proč ne? Zachovej klid. Promiňte, že rušíme. Běžná kontrola. Neviděla jste tohoto muže? Nebo viděla? Ne, proč? Nechci vás nepokojit, ale máme zprávu, že ho viděli v této oblasti. Je to zlodějíček. Nemusíte mít strach. Tak jste ho neviděla? Ne. Co váš manžel? Tak ten je celý den doma, je nachlazený. Aha. No, kdybyste ho viděla, zavolejte nám. Ještě jednou, promiňte. No? To je v pořádku, pán a paní Prejorovi. Tady je paní Folstonová, číslo 125. George, měli tvoji fotku. Myslím, že už nás hledají. Ale nenašli nás, že ne? Teď půjdou a podívají se někam jinam. To jim musela říct Hilda. Kdyby mluvila, tak by přece vyrazili dveře. Ne, jenom to zkoušejí, hážou trávu do větru. Všechno je dobrý. Fakt dobrý, rozumíš? Co to je? Co? Tohle. To je dárek od Kaulio. Samý důležitý Řekové. Jo, stejně děkuju. Všechny možný cíle. Kolik? 100. 1000. A máme je všechny prověřit. Práce pro sekretářku nebo práce, která chce sekretářku? Co Betty? Mohla být s náma. Ne, Betty odešla už před pár hodinama. A stejně bys nebyl soustředěný, kdyby jsi začal nový románek. Ty, Expoldo, můžeš se dívat, Royle. Ty. Kávu? Jo, dík. Kam ses dostal? Nikam. Proč spíš tady, Ray? Zvyk, spím, kde se dá. Svázal jsem je, jsou teď vzadu. Fajn. Co když někdo zazvoní? Nikdo tady není, vrátí se až večer. Kontroluj po 5 minutách. Dobře. Zkouška místního ozvučení. Zkouška, pozor. 3, 5, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zkouška místního ozvučení. Pozor. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Teorie. Domněnky. Prošli všechny byty, každý dům i ulici. Zkušený člověk tou kontrolou projde. A pak to je fotka ze 3 kilometrů. Řekla bych ze 4. Myslel jsem, že nemáš službu. Máš být doma, nohy nahoře a dobíjet baterie. Zvláštní, já jsem myslel, že tohle děláte vy. Ne, proč pak? Ale ty bys měl jít na vzduch. Pojď, projedem se. Kam?
No a tam. A vem sebou i tuhle spící krásku. Pane, když jste myslel, že nejsme ve službě, proč jste šel k nám? Jednu věc máme všichni společnou, Body. Stejnou sekretářku. Co? Všichni máme zvířecí instinkt, čich na maléry. I ty, Doyle. To se nedá nikdy naučit, buď ho máš, nebo nemáš. Myslíte, že to bude dnes? Sendviče na několik dní. Ano, mám pocit, že tu ještě pořád jsou. Mám pocit, že bude střílet dnes asi. Tak, vystupte. Kauli, C5. Dejte tu zbraň pryč, hochu. Ať lidé nespanikaří. Omlouvám se. Za co? Dobré reflexy. Tak co je? Zatím všude klid. Všichni jsou doma. Je tenis. Dobře, pokračujte. Šikovný hoch, mohl by se nám hodit. Máte jeho číslo? 3-2-2-1. Měl se zůstat Poldou, Dale. Tenis. Jo, Wimbledon. Je finále. Wimbledon? To odsud není ani 3 kilometry. Zastavte! Centrální kurt. Tady. To je centrální kurt. Mohl by být. Dneska tam bude plno novinářů a spousta hostů z diplomatického sboru. A taky královský pár. Kdo je dneska v královské loži? Řecký král. Kvůli předtuše nepřerušej Wimbledon. Upozorním ochranku, ať před královskou loži propašují několik vysokých chlapů. Ale i tak tam bude pořád vidět. Zajedem k tomu vašemu paneláku. Zdravím všechny, kteří dnes budou při finále mužů na centrálním kurtu. Prosím, dostavte se na předběžnou schůzi, která se uskuteční v kanceláři správce přesně za 15 minut. Služební hlášení. Prosíme pořadatele, pana Johnsona, aby se dostavil za hodinu ke vchodu číslo 2. Dámy a pánové, první zápas dnešního odpoledne začne přesně za 40 minut. Tak kde je? Přijede. On musí přijet. Jsou terénní. Doyle, víš, kolik aut má takovýhle terénní pneumatiky? Na Range Roveru. Na bílým Range Roveru. Tady. Dobře, ale starý mu to vysvětlíš ty, protože bude zuřit. Tak co? Vysvětlíš mu to ty?
Body, tak to půjdeme vysvětlit Kaulimu, nechceš? Řecky. Bude to jedno z těch horních pater, že jo? Když je to tady. Podíváme se, pohádat se můžeme pak. Ne, hádat se budeme teď. Víme, že můžeme střílet i se střechy. Tam ten Range Rover, asi je jejich, to bylo vevnitř. Promiňte, pane, potřebuju se podívat na váš byt. Sloužilý průkaz 48. Máte hezky uklizeno. Ahoj. Ahoj. Body, Doyle. Jo. 7. patro. Západní strana domu. 15. okno podélně, vlevo od místa, kde jsem. Otevřené okno. Myslím, že tam něco je. Ano, je to tak. Každý byt má 2 okna. Tak to bude byt 128. Jdem na to. Ne, Body, ty si vezmeš byt nad tím. A Doyle bude zatím čekat za dveřmi. Hlavně zachovejte klid. Čekejte, až vám dám pokyn, jasné? Čekat? Co pak neví, že to může zmáčknout, kdy bude chtít? Body, když se pohneš dřív, než řeknu, tak ti osobně zlámu obě ruce. Hej. Obě ruce. Duke. Game to meeting. Jsem to zas. Dohodli jsme si rande na zítra večer. Jo, to je právě teď. Hele, o co jde? Posaď se tu a buď hodná. Podrž Co tu to, chceš? Tak? A co to děláš? Chci jen vylézt na tvou terasu. A proč? Chci na někoho skočit. Aha. Body. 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 Jo? Pušku vidím zřetelně, ale nic víc. Nesmíme riskovat, že vystřelí a může tam mít rukojmí. Body, chci, abyste vtrhli dovnitř na můj signál. Body, pospěš si. Já ti to všechno vynahradím. Dík. Doyle, jsi tam? Jo. Speciální zámky? Ne. Body, počkej. Uvnitř je pohyb. Dobrý.
Teď už ho mám. No tak řekněte mi, co je. Tak řekne mi někdo, co je? Dva mrtví, my jsme živí, všechno dobrý. Dobrý? Tak tomu říkáš dobrý? No Takhle se sem do Plaze. Ty jsi měl přece střílet přímo od dveří. Ale příště ty budeš v opice na provaze a já tě budu krejt. A kdybych střílel od dveří a minul, kdo by tu teďka stal u okna, Od kdy se netrefíš? Už je to dobré. Už je po všem. Je to na 3 kilometry. Jo. Zázračný. Moc dobrý. Řekl bych nepostradatelná. Ne jo. Co výška? Tak co? Perfektní. Kdyby nám tak dali tenhle teleskop. Jo. Pane, máte ministra vnitra na 5. Dobře, Betty, přepojte ho. Zdravím, Kauli. Slyšel jsem, že jste měli starosti s naším řeckým hostem a že nedošlo ke zraněním. Blahopřeji. Děkuji, pane. Dobrá práce. A mimochodem, nevíte, jak dopadlo finále mužů? Ano, pane. To vím. No jo, to je lepší. Ale stejně myslím, že je to spíš 98, 58, 96. Já žasnu. Obvykle vás přece tak hluboce závěrečná zpráva nezajímá, stejně jako zbraň protivníka. Ale já vlastně nemusím dělat tak podrobnou zprávu. Je to pryč. A prosím Boha, aby se podobný případ neobjevil. Jo. No, teď půjde do našeho muzea, dokud 98, 58, 96. Je to jen odhad. To není správně. Asi špatný výpočet. Zřejmě. 98, 58, 96. Podej mi ruku. Nejsem sice expert, ale rozměry pro vyrovnání takovéhle zbraně by měly být zhruba... Měl bych vám oběma udělit kázeňskou důtku. 98, 58, 96. Co je tohle za popis? Teď má 1,70 m. 70 kilo, je hezky pihovatá a je přírodní blondýnka. V českém znění dále hráli Alexej Piško, Zdeněk Mahdal, Jiří Kvasnička, Petra Hanžlíková, Josef Carda, Ernesto Čekan, Eva Kubíková a další. Překlad David Pertl, úprava Alena Sekerová, asistentka režie Marta Štrangmillerová, zvuk Miloslav Přerost, Karel Jaroš, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila Česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.